Tak samozřejmě si myslím, že jsme tady odehráli poměrně slušné utkání, že jsme byli domácím celkem rovným soupeřem, že jsme tady neodehráli špatný zápas. Já si myslím, že ten zápas pro nás se zlomil ve druhé třetině, kdy jsme po dvou šancích, kdy jsme měli Lukáš Nedvídek a Matěj Novák, vlastně prakticky dvě golovky tutový, jsme nedali, potom jsme udělali zbytečný faul s vysokou holí za 4 minuty a tam soupeř rozkočil přesilovce na 2-1 a tam si myslím, že se pro nás ten zápas zlomil. Pak už je to více mě domácí, ten zápas pohlídali, utekli až na 4-1 a nám už se podařilo jenom kosmetickou práci na 4-2, takže já říkám, my jsme tady dobrý pasáž, dobrý věci v utkání, ale zaděla nás trošku koncovka přesilový hry. Vlastně s kolegou to utkání bylo vyrovnaný, jsme dali víc gólů, jinak. Kdyby je dali oni, tak vyhráli oni a bylo to zasloužený zrovna tak. Jo. Šance tam měli my taky, nám se povedlo, že to tam, jsme to tam propáleli o tý modrý a nekam. No. Zaplať pánbu za ty body, utkání strašně těžký, mají tam šikovní hráče, hráli velmi dobře, takže pro nás jsou to dobrý 3 body. Jo, tak doufejme, že se Jirka rozstřílel. Trošku měl smůlu předtím, občas zazvonila tyčka, nebo to někde ťuklo do golmana, tak teď to tam napadalo dneska. Doufejme, že v tom bude pokračovat, ale já myslím, že jo, protože se dostává po tom zranění, který měl, do slušné formy, a takže věřím tomu, že v těch dalších zápasech to bude pokračovat.